Tak, teď stojíme pod Concordem a půjdeme se podívat dovnitř. No to jsem zvědav. Dívej se, vidíš to? Nikdy nic neříkej, nevíš koho potkáš, ty vole, viděl jsi to? British Airways. Jaké to má malinké okýnka, hej. Úplně takové žiletky tenké. Kvůli tomu, že lítal dvakrát rychleji. Fakt? Ty vole, no, hele. Z Francie a z Británie, myslím, 4 hodiny do Ameriky. Cože? No. No, lítal dvakrát rychleji, no. Počkej, já se podívám tady. To slunce blbý. Jsou motory. Ty vole. Ty vole. Přijdeš do Ameriky, tu stojí Concorde a Mexikani pod křídlem a vole prodávají limonády, jim se posral, vole. To je muzeum, ty vole. Mě vykopalo ceď do hajzlu. Nejde. To bylo jak raketa, hele, víš co? To už. Oni už nelítají? Ne, to zakázali. To bylo příliš velká spotřeba, to je za A. A začalo to být nebezpečný, no. Dobrý, jdem dovnitř.